Zdravím, to je Luigi z kanálu Gumiciplay a jsem tu opět u nové série, která se jmenuje Science of the Real 3 a dneska si zahrajeme druhý díl a v dnešním díle bych plánoval změnit si oblečení, chodit na tu plastiku a tak různě. Jediný, co jsem dělal za minulým dílem, zakomenal jsem sundal mu ty brýle. A to je všechno vlastně. A ještě jsem udal mikinu. A to je všechno. Podíváme se, co máme v garáži. Když tam nebude. Jsme mohli být nejrychlejší. Ten Nightbite asi bude nejrychlejší. Ten Nightbite a zajedeme s linkami. Teda se. Jsme tady a já bych potřeboval sem. To šopu, nebo půjdeme jinam. Třeba sem. Jo, ten Nightblight jde. Není se to malé. Ups. Ten pocit, že nemůžu doštovat. Tak já to chci. Jo, tady mám zbraně. Musíme jinam. Vím, že tady mám to oblečení, ale tam se mi nechce. Že tam nejsou vůbec hnedky a abych si dát mimo tu hodku, protože to se mi nepáčí. Ještě se omlouvám. Jo, přesně tady jsem chtěl jít. To je nejlepší obchodná oblečení, podle mě Planet Science. To je strašně moc hedek, no. Jako fakt? Nechápu proč, ale mně se ty hedky moc nelíbily. Ty čepitelné. Na co se mi líbí je tady ta. No to se mi nelíbí. Co to jsou za brýle? Já nepochopím, jak to tady tyto brýle někdo může vidět. Nebyli taky nic. Šátek zde. Zkusíme, jak by to vypadalo. No, šátek ne, se mi nelíbí. Já mám si podprsenku. To znám. To je hezčí, podle mě tady ten. No tady ten celý. Baťužek, jaký tady mají? Trošičku to něco. Kovečky. To znám. Jo, že bychom se sladili do té barvy. Dobře. Ne, já to mám. Tanga.
Mám si, to se mám. Také nějaký ty rifle. To se mi nelíbilo. Ještě když jsem si to řekla, tak si změním barvu té mikiny. Říkat, rád bych to tam dostal. Jestli si zavést tu. Spějeme dál, co to mají. To nevypadá špatně. Toto. Jo, ale nechci to tam, jsme byli pořádní frajeři. Tak si to dáme. Jo, to jsou přímo udělané. Tak si mám. A tady toho. Tady toho. Ten řádek nevypadá špatně. Asi nejde prostě. Zinc. Dobré, tak ještě tu hledku bych změnil. Nějakou jiný prostě, protože to, co mám, se mi vůbec nelíbí. Kdyby neměl žádnou, neměl žádnou. To můžeme užít. Já jsem spokojený. Když si můžete napsat, jestli se vám líbí oblečení, nebo to jsou úplně líbové. A prostě se mi nevím. Prostě změním toto. Teď pro mě to mikinu, co jsem měl předtím se mnou. To je strašně moc zabavný. Kdyby? Nevypadá špatně, co je. Mně se to tady ten mikina líbí. Mnohem víc. A ještě, sorry, že to. Ale ještě si prostě musím najít tam tu mikinu, jestli není náhodou ještě. Už tady nemůžu najít tu mikinu. Jak jsem na začátku. Zatím budeme jak největší typci, ale že musím dát do jedného obchodu. Tam vím, že to mikinu máš 100%.
Ještě odsud musíme zajet sem, tak odlet. Temperatures, while autumn storms have been blowing overhead from inland. Make sure to stay accordingly when leaving the house each Oops. morning, or risk a cold, wet start to your day. This is take it easy. Tady vyfotím tady toho týpka. Za to dostanu peníze nějaké. Zpátky. Nevím, prostě, že... Vidíte? Ano. Tak. Ještě najít nějaký dobrý auto na tuning, protože tady je tady. Já ještě někam budu muset dělat, to je fakt super. Už jsem taky myslím za chvilku. A torča, když se jde lepší, tak je dobrá. Na té hře se mi velice nelíbí, že když vrazím třeba, já nevím, se nějak rozjedu, třeba vedu tady toho auta, tak já jsem nepoškozený. Já ještě se k prvnímu dílu omlouvám, protože tam byl opožděný obraz, myslím od zvuku. Tam jsem si teprve dával to oblečení trochu a už jste slyšeli zvuky střílení. Tak doufám, že u té dvojky to nebude, když tak to budu muset nějak pořešit, no. To druhé dílo. A vždycky co si vylepšuju, tak je to nejdřív to. Když to stojí zatím 40, tak je to dobré. Tak. Spojovat to mám tady. Tady.
Nevím, kde jsem dal tolik peněz. To je hlavně i to ocení. Nitro, a teďka si pořešíme ty barvy. To je metal. Černou. Černou. Barvou vezmu taky černou. To právě neinspiruje, ale vždycky dám černou. Tak a už máme vytěněné auto. Každý měl by to něco rychlejší. Není třeba. Já bych řekl, že čas se nám nachýlil a dneska už by to možná i stačilo. A v dnešním díle jsme si ukázali teda výměnu obleku. Můžete napsat do komentářů, jestli se vám líbil. Můžete teda napsat do komentářů, jestli se vám líbil, a upgradeovali jsme auto. Taky můžete napsat do komentářů, jestli se vám líbí. A v dalším díle už bych asi se přinášel k další misi. A toto bude teda z dnešního dílu všechno. Ještě dojdu s vámi do baráku pro ten efekt. No, tak to bude z dnešního dílu všechno. Doufám, že to nebude ověřené. A čau!